Městská hromadná doprava v Mariánských Lázních má 4 linky autobusové a stejný počet trolejbusových. V celých západních Čechách už jezdí trolejbusy pouze v Plzni. Celkově obhospodařujeme 13 vozů v našem vozovém parku, z toho je 5 autobusů a 8 trolejbusů. Ve Špičce vypravujeme 7 trolejbusů, to znamená, máme prakticky pouze jeden náhradní. Mariánské Lázně nezaznamenaly tak velké propady jako například jiná průmyslová města. Ono to souvisí v podstatě s charakterem toho města. Lázeňství, ti hosté zde byli vždy. I když pochopitelně drobné výkyvy, minimálně zhruba ty 2, 3, 4 roky zpět se objevily. Nyní již jsme opět na, abych to řekl, úrovních předchozích let a vykazujeme přibližně 3 miliony 800 tisíc přepravených cestujících ročně, což je poměrně dost. A říkám, podstatnou část také představují lázeňští hosté. Přestože ve městě proběhly diskuze na téma trolejové dopravy zrušit či ponechat, zdá se, že se udrží. Je to unikum, které je zde již od 50. let, kdy trolejbusy nahradili původní jednu linku tramvaje, která měla taky své opodstatnění, vlastně jsme lázeňské město a díky tomu vždy přišlo jako nejvhodnější mít zde bezemisní dopravu. A bezemisní v dnešní době znamená pouze elektrickou. Trolejová doprava je sice čistá, ale také finančně náročnější než autobusová. Protože sebou přináší i opravy a investice do elektrické trakce, do měnírny a i do obnovu vozového parku, který je taky poměrně nákladný. Ale vzhledem k tomu, že na bezemisní a nízkoemisní vozidla byl vypsán program z integrovaného regionálního operačního programu, tak i město Mariánské Lázně ve spolupráci s městskou dopravou Mariánské Lázně SRO zažádali na konci měsíce července právě o 8 trolejbusů s pomocným bateriovým pohonem na základě výzvy z programu IROP. Tak jako v každém městě s hromadnou dopravou, i v Mariánských Lázních dotuje město provoz. Zhruba 10 až 12 miliony každoročně. Požadavek bývá i vyšší, bývá až na 15 milionů. To si myslím, že je částka, kam až nechceme zajít. Nicméně letos a potažmo v roce 2017 nás čeká plno novinek, které sebou také přinesou lehké navýšení provozních nákladů. V letošním rozpočtu máme 11 milionů, pochopitelně pak tam máme ještě některé příspěvky od obcí, které obsluhujeme, a Karlovarského kraje. Ten se podílí na spolufinancování dopravy do Velké Hliceby. Dopravce po dohodě s městem požádal Ministerstvo pro místní rozvoj o dotaci na pořízení 8 nových trolejbusů. A novinkou v tomto bude, že to nebudou již trolejbusy s dýzly, které máme 3, ale protože s nimi počítáme i do obsluhy okolních obcí, tak to budou trolejbusy vybavené pomocným bateriovým paketem. To znamená, tyto trolejbusy by měly být schopny obsloužit i takové lokality, jako je Krakonoš, Hamrníky, eventuálně Drmoul a podobně. Samozřejmě je to nová technologie, teprve se začíná objevovat jak v tuzemsku, tak i v zahraničí v plně funkčním stavu. Rozdíl oproti současným možnostem, kdy bez elektrické energie dojede trolejbus na baterie jen pár stovek metrů, je značný. Ty nové umí najezdit kilometry. Chtěli bychom, aby tyto trolejbusy měly parametr dojezdu na to dobití, kdy jede bez troleje přibližně 14 až 16 kilometrů, což je docela porce. A jsme zvědaví, zda na trhu některý z výrobců tyto parametry předpokládané bude schopen splnit. Ale abychom řekli i to B, vše bude záležet i na tom, zda budeme schopni nebo zda obdržíme dotaci na nákup těchto dopravních prostředků, protože pochopit je to zařízení drahé. Předpokládáme, že jeho cena se bude pohybovat mezi 11 a 12 miliony za kus. Vynásobte si to 8 a zjistíte, že to prostě hradit pouze z rozpočtu města je nerealizovatelné. Takže budeme doufat, no a snad nám všichni občané budou držet palce, abychom v žádosti byli úspěšní. O výsledku žádosti vás budeme informovat. Sledujte regionální televizi.